Přeji všem pěkný den. V dnešním videu si ukážeme, jak založit internetovou peněženku Paiza a dále, jak ji používat. Čili takové ty základní informace. Peněženku založíte velice jednoduše. Kliknete na registrační link. Pokud ho nemáte, naleznete ho opět v textové části na YouTube pod tímhletím videem. Po kliknutí na link vám najde tahle úvodní stránka a na ní kliknete na Sign Up. Je úplně jedno, jestli tady nebo tady, prostě na to jenom kliknete a najde vám další stránka, ve které si vyberete zřízení účtu. Máte zde na výběr 3 účty. Já doporučuji ze začátku používat účet Starter. Ten je zcela zdarma, jednotlivé vklady i výběry zde nejsou zpoplatněny. Kdežto personál a business, tam již poplatky jsou, ale tam jsou poplatky z důvodu, že máte v převodu již větší finanční hotovosti. Pokud budete provádět větší finanční převod ze Starteru, stejně vám to automaticky přeskočí poté na personál. Tak si vybereme Starter, klikneme na Select. Najde nám registrační formulář. Tady vidíte svého referera, čili doporučovatele, a tady již máte samotný formulář. Vyberete si teda, jestli jste pán nebo paní, a dále vypisujete jméno, příjmení, adresu a další informace. Připomínám, že vše se vypisuje bez háčku a bez čárek. Takže jméno, příjmení, adresa, zde se vypisuje přechodná, pokud máte, ale nemusíte, město, region, čili kraj, poštovní směrovací číslo bez mezery, vyberete stát, z kterého provádíte registraci, takže Česká republika, telefonní číslo, takže mobil, vaše zaměstnání, pokud si zde nevyberete, můžete dát další a zde si vyberete třeba student nebo domácí práce, takže dáme domácí práce, že děláme. Tak, datum narození, čili měsíc, den a rok. Vše si zkontrolujeme, takže hlavně, aby tady nebyly čárky a háčky. A klikneme na pokračovat. V kroku 2 vypisujeme další údaje. Mezi ně patří vaše e-mailová adresa, vaše heslo. Zde se zastavím na chvilečku. Vybírejte prosím heslo, které je složitější, které obsahuje velké, malé písmena a číslice. Jakmile to heslo máte zapsané, doporučuji ho zapsat si někam do sešitu, abyste na něho pak nezapomněli. Tak, tady heslo zopakujete pro kontrolu. Tak, dále. Zde vypisujete transakční PIN. Je to vlastně takový PIN jak na kartě, čili pokud vy budete převádět peníze někomu na jiný účet, popřípadě vybírat, musíte vždy potvrdit tento výběr PINem. Takže PIN může být klidně číselný, měl by být od 4 symbolů výše. A zde zopakujeme PIN. Tak jsme u bezpečnostní otázky. Když to rozkliknete, máte tady několik otázek, můžete si vybrat třeba i tu první, čili jaké bylo třeba jméno vašeho nejlepšího dětského kamaráda. Tady napíšete odpověď. Můžete si samozřejmě vybrat otázku, jakou chcete, třeba jakou barvu má vaše auto, případně něco jiného. Záleží jen na vás. Každopádně si otázku i odpověď na ní opět poznačte do sešitu. Dále v informacích zaškrtnete No, protože pokud byste měli Yes, tak se vám otevřou další tady otázky. To se týká, pokud máte nějakou organizaci a registrujete se třeba pod IČem, takže určitě dát Ne. A poté již vypíšete pouze tady ten kód, který se dá zde měnit, pokud není čitelný, takže si nastavte ten kód tak, abyste ho přečetli a mohli ho vypsat zde. Poté zaškrtnete, že souhlasíte a kliknete na
finál. V kroku 3 máte již gratulaci, že vám byl založený účet a je potřeba ho aktivovat ve vašem e-mailu, kam vám přijde aktivační link, takže jdeme do e-mailu. Jak sami vidíte, odpověď přišla velice rychle a zde máte ty základní informace a zde kliknete na ten link, tím se vám aktivuje Pajza účet. Tak, vidíte, že jste již v účtu, čili zde máte napsaný stav toho účtu, takže máte starter, účet není ověřený. Přestože účet není ověřený, již můžete provádět platební transakce, a to třeba z účtu na účet. Já vám nyní předvedu, jak se přeposílávají peníze z Pajza účtu na jiný Pajza účet. Je to velmi jednoduché, kliknete zde na Send. Poté vám najede stránka, ve které zadáte e-mail té dané osoby, které budete posílat peníze. Čili, jak jste si všimli, e-mail, který máte vložený v Pajze, vlastně slouží jako vaše ID číslo a tím, že si ho tady vlastně napíšete, tak té dané osobě, která je pod tímto e-mailem zaregistrovaná v Pajza účtu, tak jí ty penízky dojdou. Tak vypíšete e-mail dané osoby, které chcete poslat peníze, dále vypíšete částku, čili posíláme $50. Zde vyberete tady OTER, různé. Pokud byste chtěli posílat ty penízky v jiné měně, vyberete si zde. Čili pokud třeba budete někomu posílat v euro nebo v českých korunách, přepnete to pouze na danou částku a vám se to vlastně převede. Tak, tady můžete napsat nějakou poznámku, třeba ahoj kamaráde, posílám ti penízky, ale nemusíte a poté kliknete na Next. Nyní se vám ukážou informace o majiteli účtu, kterému posíláte peníze, jestli je vše v pořádku. Tak jdete do posledního kroku a zde prosím zadáte svůj transakční PIN. Poté pouze potvrdíte Send. Následně se vám zobrazí potvrzení platby a detaily transakce. Jak vidíte, je to opravdu velmi jednoduché. Dále si ukážeme, jak se přidává bankovní účet, po případě kreditní karta, čím se vlastně provádí samotná verifikace, čili ověření účtu. Kliknete na Má Pajza a na verifikace, pokud nemáte účet verifikován. Najde vám další stránka, ve které vlastně provedeme samotné přidání buď karty anebo bankovního účtu. Pokud budete provádět verifikaci kartou, je zde důležité si na účet poslat aspoň $1 nebo $2. Pokud budete provádět přes bankovní účet, zde je minimální částka transportu na účet Pajza $50 a více. O tyto peníze nepřijdete, ty se vám samozřejmě připíší na váš účet, na vaši peněženku v Pajze. Tak, pokud chcete přidat bankovní účet, kliknete zde na Přidat bankovní účet a nyní vypíšete základní informace o svém účtu, čili kde je účet založený, Česká republika, o jaký účet se jedná, čili osobní běžný, nebo pokud máte business účet, vypíšete SWIFT a IBAN svého bankovního účtu. Tyto údaje jednoduše najdete ve svém internetovém bankovnictví. Jak vidíte, já třeba mám účet u Zuna, takže pokud máte detaily účtu máte zde ten IBAN, takže já si ho kopíruju a vložím. Takže IBAN. Co je to IBAN? IBAN je vlastně mezinárodní tvar vašeho čísla bankovního účtu. A SWIFT je vlastně označení, mezinárodní označení vaší banky. SWIFT opět zjistíte info o mezinárodních platbách. Tady co je SWIFT a BIC kód a tady máte označení SWIFT.
Tak, okopírujeme a opět vložíme. Tak. Nyní se doplní údaje, takže adresa majitele účtu, jak jste si všimli, tak účet je tatínka, takže napíšeme, že je to Vratislav, čili je zde jedno, jaký účet si tady přidáte. Tak, adresu majitele účtu, město, kraj a směrovací číslo. V samotném závěru uvedete název banky a potvrdíte Next. Pokud máte účtu více, můžete si je pak přidat zde, pokud kliknete na mé bankovní účty. Jak vidíte, já třeba těch účtů mám tady přidaných více. Mám zde přidané i třeba dolarový účet nebo euro účet, také u Zuna, což je velká výhoda. Tuhle banku doporučuji určitě si zřídit, je pro takovéhle transakce ze zahraničí úplně ideální. Další účet teda přidáme úplně jednoduše, klikneme opět na přidat bankovní účet. Najde vám opět ta základní tabulka. Zde si již můžete vybrat i pokud máte třeba účet v zahraničí. Takže můžete bez problému přidat i zahraniční účet. Opět vypíšete základní ty informace. Dále si řekneme o vkladu a výběru. Pokud máte teda již přidaný bankovní účet a ověřený, můžete vybírat přes výběr zde. Informace o výběru, čili běžný výběr 3 až 5 pracovních dnů, pokud chcete urychlený výběr 2 až 4 pracovní dny, ten je ale spoplatněný částkou $25. Chcete vybrat penízky, kliknete na bankovní transfer, dále vyberete měnu, v jaké si to chcete poslat, jestli v korunách, v euro nebo v dolarech, případně nějaká jiná měna. Vyberete si svůj vložený účet, zadáte částku, kterou chcete vybrat, kliknete na Next a poté vlastně ještě vám přijde ověření přes PIN, jak už jsme si ukazovali. Poslání peněz je, tuším, spoplatněno částkou 80 korun a je jedno, jestli si posíláte $100 nebo $1000, pokaždé je to 80 korun. Pokud máte bankovní účet přidaný, ale nemáte ho verifikovaný, což vidíte zde, tak je potřeba ho verifikovat a poté si vlastně na něho můžete posílat peníze. Verifikace probíhá, jak už jsme si ukazovali zde, čili přidali jste si bankovní účet a je potřeba tam zaslat minimálně $50. Takže zde vyberete ten účet, kliknete na Next a zde vypíšete částku, kterou budete vkládat na Paizu. Čili peníze se tam zasílají v českých korunách, protože jde to vlastně na účet v České republice, odkud se to přepošle na Paizu. Čili vidíte, že minimální částka je 895 korun, takže dáme třeba 1000. Čili vy tady napíšete samozřejmě tu částku, kterou si potřebujete poslat. Tak a jdeme na vložit. A najdou vám základní informace. Zde důležité, čili pokud vy budete si vkládat na Paizu, částka musí sedět, čili 1000 korun. Zde máte depozit kód. Tento kód se přidává do poznámek, čili když vy budete vypisovat bankovní účet, kam ty peníze posíláte, do poznámek musíte vložit tento kód. Dále zde máte informace, kam ty peníze máte poslat, čili je to Komerční banka a tady máte číslo účtu. Čili to číslo účtu se vypisuje ve tvaru 19,7577,20,02,87 bez těch mezer a 0100. Čili tohle vlastně ty penízky přepošlete, do poznámky dáte kód. Jakmile ty peníze dojdou na bankovní účet v Komerční bance, přeposílají se peníze na váš účet v internetové peněžence Paiza. Jak sami vidíte, není to nic složitého, takže bez problémů. Jakmile penízky na Paizu dojdou, máte opět ten účet ihned verifikovaný a můžete ho bez problémů používat. Tak, to je bylo k dnešnímu videu všechno. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že vám aspoň trošku pomohlo. Mějte se ještě jednou fanfárově a
Nashledanou u dalšího videa. Čau.